Ahoj, vítej v ČSOB, já jsem Tomáš a v Čopce dělám aplikačního inženýra. No a mezi tím, co sleduješ tohleto video, může být na prostým chillu, protože tvoje karta už je ve Smartu ready, takže si ji můžeš přidat do telefonu a nemusíš čekat na plast. Taky nezapomeň, že u nás můžeš získat až 1500 cash na cokoliv chceš k založení účtu. Viď Kate. A kdo žije Kate? To je tvůj free osobní support, co ti kreje záda ve Smartu. Ano, jsem Kate, vaše virtuální asistentka. 24 hodin denně. Všechno info jsem pro tebe připravil do výběru na socky. A kdyby ti přece jenom něco chybělo, čekuj náš web. csob.cz